Tady nahráváme. Tak jo. Je to tvoje. Mám říct střih teda? No, něco, čím to... Střih! Wow! Takže čau, zdravím vás, já jsem Denis, to je Matěj a zdravíme vás u nového filmového podcastu Blockbuster Raiders. Na začátek bychom se chtěli nějak představit a vlastně vůbec vysvětlit, proč tohle vzniklo, takže předávám slovo. To bylo chytrý mi před toho potom. Zdravím Matěj, ještě bych dodal, že to nebude jenom přímo podcast jenom o filmech, já bych se rád i bavil o shows do budoucna. Určitě. Na začátek určitě bychom začali s filmama, protože oba dva jsme, jak to říct, filmoví geekové. U nás to, já si myslím, že u mě to hlavně začalo za covidu, protože zavřenej doma, co jiného zbývalo, než koukat na filmy. Pořádali jsme často movie nights. Nikdo to neříkejte policii, hlavně prosím. V Minecraftu. Přesně. A tím se vlastně vybudovala nějaký jakoby zájem o filmy, sledování i jako novinek okolo filmů. Myslím, nevím, jak je to u tebe, jestli to chceš ještě dodat nějak, doplnit? No, mě to nějak začalo víc asi třeba 2022 bych řekl. Začal jsem víc sledovat ty filmy, zajímat se o to. Hodně jsem se zajímal jako celkově o ty komiksové filmy a pak to nějak přešlo i do těch ostatních žánrů, no. To je zajímavý point, protože mně přijde, že většina mých vrstev, nebo našich vrstevníků, našeho kroužku kamarádů, tak začíná na třeba sci-fi filmech, Star Wars, Marvel filmy a z toho tě pak začne třeba zajímat, nebo takhle, u určitý skupiny tě pak začne vlastně zajímat, tamhle z toho herce jsem někde viděl, co když on hraje jinde. Nebo například, tenhle direktor, ten film byl dobrý, co on vlastně natáčel. A u mě to pak vybudovalo zájem jako začít sledovat, co vlastně je zatím, co se děje a začít si sledovat i ty filmy od těch jiných herců, v čem jiným hrajou, začít si sledovat hodnocení a dostat se vlastně do toho jako úplně do toho světa. Jo, tam je takový jako snadný celkem sklouznout do nějaký rabbit hole, jako víc se na tom jako. Něco, když napíšeš do YouTube tečku. Ještě na začátek bychom chtěli poděkovat Magenta Experience Centru od T-Mobileu. Děkujeme moc, dneska tady nahráváme podcast. Pokud si potřebujete nahrát podcast, super prostory, skvělý setup, děkujeme moc. Feel free to contact them. Tak jo, teda na začátek, aby jsme i něco řekli o sobě, tak moje jméno je Denis, jak už jsem říkal, a pracoval jsem jako redaktor u různých magazínů, bych zmínil třeba The Mac, Refresher, Studenta nebo Czech Mac, ale nikdy jsem se nějak nevěnoval přímo psaní článků nebo nějaký tvorbě o filmech vyloženě, takže tohle je nějaká taková premiéra. Máme to stejně. Jestli nás znáte, což nás můžete někteří z vás znát, je tam malá pravděpodobnost, ale je tam. Kdysi dávno jsme dělali pořád Music News pro The Mac, dneska docela velký kanál, kde jsme vlastně sbírali novinky o hudbě, což je náš takový druhý jakoby koníček. Oba dva jsme do toho zainteresovaní, třeba v budoucnu přidáme i do tohle podcastu hudbu, zatím se neví, první epizoda, znáte to. A možná nás znáte odtamtud, abych zase převzal slovo, já jsem Matěj. Já nikdy jsem pro nic nepsal, vždycky jsem se teda snažil, ale nevyšlo mi to. Moje největší jakoby takhle audiovizuální úspěchy byly YouTube channel a teďka podcast. Třeba to vyjde, třeba to nevyjde. Jo, vlastně je to takový passion project vlastně z mojí strany. Nějaký i důvod, abych dal nějaký opodstatnění toho, proč tohle vzniká, tak nejsem si vědom o tom, že by tady existoval nějaký vyloženě filmový podcast. Vím a sleduju nějaký youtubery tady v Čechách, co natáčejí content o filmech, ale přišlo mi, hlavně to nechci brát jako nějaký útok nebo urážku vůči nim, ale že většina z nich jsou takový tím projevem jako afektovaný a takový teatrální až jako přijde mi to jak nějaký lidi, co by sledovali třeba teorii velkého třesku v roce 2015. Tak jsem chtěl přinést spíš takový jako lidský pohled na to, takový jako přirozenější takhle, že dáme takový talk prostě, kamarádský. Já si myslím, že největší bonus pro nás je, my se známe od roku 2016, přelom 15-16 a od té doby už vlastně se takhle bavíme o filmech prakticky jednou za týden, jednou i víckrát do týdne, vy se vlastně potkáváme docela často a napadlo nás, že tyhle naše rozhovory by bylo super i zaznamenat,
formou právě podcastu, protože to je nejjednodušší na otevřenou konverzaci. A souhlasím s Bazinga názorem, výborně řečeno, chytrý slova, to se hodí, to já moc nepoužívám. A co se týče za mě jako názor na... našel jsem, že určitě v Česku je jeden filmový podcast, viděl jsem pár epizod, přesně si nepamatuju, kdo to je, ale vím, že zatím je i stránka webová. Určitě teďka tady někde vyskočí název, děkujeme i za inspiraci, nebo pro mě to byla i inspirace, podívat se, jak to vlastně dělá konkurence, protože bez konkurence bychom se ani do toho podle mě nedokopali, nebo já bych se do toho nedokopal, ale chtěli bychom to vždycky pojmout, nebo já bych to chtěl vždycky pojmout jako konverzaci. Prostě naše oblíbený filmy, nebo co jsme viděli, probrat to, jaký na to máme názory. A je to konverzace i dvou lidí, kteří mají oddílný názory. Mně se film líbil, Denisovi se nelíbil, například perfektní film Spider-Man 3. Spider-Man 3. To je tak špatný film. Což naše celoživotní debata prakticky. Co se známe, tak řešíme, jestli Spider-Man 3 je dobrý nebo špatný film. Jako můžete klidně přispět do tématu, jo, váš názor, co si myslíte o tomhle konkrétním filmu. Nejlepší z té Spider-Man trilogie je druhý díl. První výborný, druhý výborný, trojka je absolutní letdown. Jakože s tím souhlasím s tou dvojkou, ale ta trojka to je prostě na a tam je tolik záplet, normálně to je jedna epizoda. Dneska to skipneme a přes příští epizoda bude prostě jenom Spider-Man 3 debata. Rozhodně přijde ten Spider-Man 3 speciál, protože tam je hodně o čem mluvit. Tam jsou hodně pak pocity, takže jako to bude. Přesně tak, uvidíte spoustu emocí. Přesně. Já bych se teda přehodil do další části, co bychom chtěli probrat, to jsou nějaký naše top movies. Mm-hmm. Něco, co za tu dobu, co sledujeme filmy, co se o to zajímáme, co nás jako zaujalo, co bylo to, co tě i pak možná jako inspirovalo, nebo mě taky. A je tady notebook, já to tady mám předepsaný. Jo, klidně teda napadlo mě, že to můžeme udělat tak, že vždycky řekneme každý jeden, něco k tomu řekneme, budeme se nějak střídat teda. Yes, určitě. Jo, tak klidně začni. Já jsem chtěl dát slovo tobě, ale OK. Já mám na prvním místě, není to úplně nejlíp hodnocený film, ale mě ten film hodně oslovil, je to Capex, nebo Život podle Prota v češtině. Kevin Spacey, jeden z mých nejoblíbenějších herců, do toho velkého incidentu, bohužel stalo se, co se stalo. Do té doby bych řekl, že úplně jeden z nejlepších herců, co jsem kdy viděl. I za mě House of Cards byl můj jeden z nejoblíbenějších seriálů. Výborný film, skvěle zahraný, skvělá zápletka. Trošku kvalita toho filmu jako padá. Nápad za mě dobrý, ale ještě, kdybych si mohl ještě k tomu trošku přidat, tak si přidám samozřejmě novou formu, lepší záznam, lepší video, ale i pořád tomu dodává. Film je vlastně o... teď si nemůžu vzpomenout přesně název hlavní postavy, což docela blbý, ale stává se. Jedeme from the top of the head, takže stává se. O člověku, který si myslí, že je mimozemšťan, normálně začíná to i jako lehce projevovat, super inteligentní člověk, který se vlastně dostane do mentální léčebny, kde doktor Jeff Bridges, tady uvidíte, kdo to doopravdy je, ho vyšetřuje, který mu postupně začíná věřit. On se vlastně tím, jak mu Prot, tak je to jméno té postavy, on se tak vlastně pojmenoval, že je z planety Capex, jeho jméno je Prot, že je z týdle a z tohle, u nich neexistuje třeba sexuální kontakt a takhle. Hrozně fakt zajímavý a on ho postupně jeho doktora přesvědčuje o tom, že vážně mimozemšťan, ve skutečnosti zápletka, nebudem to spoilovat, a snaží se i ten doktor mu dokázat, že doopravdy není. Fakt super provedený, doporučuji. Je to trošku, neřekl bych úplně jako niche film, ale za mě to hrozně oslovilo, když jsem to viděl poprvé. Jo, bylo to zajímavé. Já jsem si to pouštěl na tvoje doporučení a je to fakt cool. Baví mě to jako v tom, že ty vlastně moc nevíš dopředu, co se tak bude dít a spíš jako čekáš, co ti ten film přímo přinese. Přesně, právě to je něco, co já mám hrozně rád na filmech, když jakoby, já si myslím, že to chápu, ale vůbec nic ve skutečnosti nechápu. Najednou se tam úplně všechno zlomí, protože pak třeba například filmy, a teď nechci hanit, protože na Marvel filmy koukám taky, ale ten konec je vlastně jasný na začátku. Superhrdina z 90% vždycky vyhraje. Mm-hmm. U tohohle typu filmu ty si vlastně myslíš, že už víš, co se tam děje, a najednou se to otočí a ty vlastně skoro nic nevíš. Jo, a hlavně fakt to musíš sledovat, protože jako spousta filmů, nejenom co vychází teď, ale co i vycházelo, tak můžeš, nebo má to nějaký předvídatelný děj třeba a ty sklouzáváš už do toho třeba, že jdeš na telefon a tak, ale tady to si myslím, že je jeden z těch filmů, co tě udrží při tom sledování toho, aby
jako ti nic neuniklo, žádný detail. Nebo tak, Yes, no. plný souhlas. OK, takže Předám já slovo. když dám za mě nějaký film, tak jako první bych dal Faunův labyrint. To mám tak spojený, jeden jako nejvíc film z dětství. Miluju vlastně ten styl Guillerma del Tora, různý ty praktický efekty a tak. Co bych zmínil, tak asi taková ta nestvůra tam, co má ty oči v rukách, tak jako to je fakt jako terrifying, taková prostě jako nevím, jak to nazvat, jako pohádka pro dospívající. Prostě je to hrozně kouzelný styl, plus zároveň ten Guillermo del Toro má fakt svůj specifický rukopis. No, takže jako taková moje oblíbená věc z dětství. Výborný film. Já si pamatuju, když jsem ten film viděl poprvé, nebo takhle. Já jsem původně viděl Hellboy 1-2, který dělal Guillermo del Toro. Výborný film. Nemám je teda v topu, ale výborný film, hlavně ten první díl, já to úplně zbožňuji, i ten druhej. Jak když jsem to poprvé viděl, nebo viděl jsem jenom fotku toho monstra přesně s těma očima v rukách, tak jsem si říkal, tyjo, to je Hellboy 3, mě to uteklo normálně. A právě ještě tenkrát jsem nevnímal režisér, ten styl, ten art styl, kterým on to vede. Výborný film. A přijde mi, že i kdyby se to zapojilo do toho Hellboy univerzu, bylo by to úplně perfektní, protože já jsem velký fan všech Hellboy univerzu, jeden z mých nejnovějších komiksů, jako komiksových postav. A on vlastně Guillermo del Toro dělal film Way of Water, kde, jestli si viděl Hellboy, že teďka trošku odskaku, Ape Sapien, takový ten rybák modrej, tak vlastně Way of Water je trošku inspirovaný, nebo nevím, jestli je úplně inspirovaný, to si ještě dohledám, když tak v příští epizodě doplním, ale vlastně tam je tenhle podobný rybák, do něj se zamiluje žena, která ho zkoumá. A taky Guillermo del Toro film, přesně to má tu stejnou atmosféru toho dospívající pohádky. Jo. Je to já už si to tolik nepamatuju ten film, ale pamatuju si, že nám to podle mě taková vsuvka jenom pouštěl náš učitel angličtiny lomeno španělštiny na střední. Ten byl výborný. Shoutout. Děkujeme moc, nejlepší hodiny. No, takže z toho se pamatuju, ale ten děj už si nepamatuju tolik, ale vím nějak ten charakter, jakoby tý nestvůry tam, nebo co to je v tom filmu, no. Prostě je to taky zase zapadá to do toho stylu, co přesně Guillermo del Toro dělá, což jako potvrdil i minulý rok tím Frankensteinem pro Netflix. To je velká věc, kterou nemám pořád odkliknutou na bucket listu, jako watchlistu svým. Je to teďka na prvním místě, ale zrovna koukám na Wonder Man seriál od Marvelu, výborný, jako absolut cinema. Emote already, už ho někdo z nás udělal. Takže hnedka, jak dokoukám ten seriál, jdu na Frankensteina. Dále Temný obraz a Darkly Scanner. Za mě na tom filmu nejvíc oslovil ten vzhled. On je to vlastně natočený film, hraje tam Keanu Reeves hlavní roli. Ten film byl normálně natočený a přesto přeanimovaný. Je tam i Robert Downey Jr., tak to vím už teda v tom případě, co to je. Přesně, koukali jsme tenkrát na to, myslím, že jsi tam byl u mě na plátnu, přesně na starém bytě. Výborný film, absolutně mě dostalo, jak to vypadá. Jako je těžký, když jsem to viděl poprvé, tak mě z toho lehce bolela hlava. Jako je těžký na to poprvé koukat, protože je to hodně specificky jako udělaný, ono to je vlastně natočený a přeanimovaný přesto. Což tomu dodává strašně jako cool layer. Vypadá to jak AI, kdyby to dělalo, ale v té době to bylo úplně jakoby jinak. Zápletka filmu, že vlastně hlavní postava je policista, v budoucnosti ty policisti mají takový obleky, přes který jakoby nejdou rozpoznat a on dostane, že musí vyšetřovat sám sebe, protože je závislý na určitý droze. Droze, správně. Je to správně? Tak teď jsem měl brain fart docela. Výborný. Co mě na tom filmu jako druhá věc hrozně oslovila, je soundtrack. Protože hlavní song pro tenhle film dělal Tom York. Můj nejoblíbenější, myslím si, že jako hudební umělec all time, prostě úplně zbožňuju toho týpka. A i celkově tomu dodalo hrozně jako dobrý podtext. Na konci vlastně final scéna, začne tam hrát písnička. No, výborný. Já si teda pamatuju, jak jsme na to koukali, ale v ten moment jsem byl takový zooted up podle mě, takže určitě musím dát rewatch. Přijde mi to zajímavý už jenom skrz ten styl, teda vizuální toho a i to herecký obsazení, no. To herecký obsazení je taky výborný. Jako fakt jeden z nejlepších filmů, co jsem kdy viděl. Ale podle mě nezná za tolik lidí, jakoby řekl, nebo nejsem si toho vědom teda. Jakoby pokaždý, co se někoho zeptá, nebo co se mě někdo zeptá na oblíbený film, já jim řeknu tohle, tak mi se mě zeptá jako co? Nějaký scanner? A je to jako
já ten film nechci moc vysvětlovat, protože já se vždycky cítím, že když vysvětluju film, tak tomu neudělám jako justice. Jo. Že to popíšu trošku blbě, nebo nevysvětlím všechno úplně do detailu. Aha. A stává se to potom, že mi přijde, že ten člověk už přestane mít jako interes o ten film. Takže já většinou říkám, pust si ukázku. Jako, pokud chceš vědět něco o tom, jak to vypadá, co se tam plus minus děje, pust si ukázku. Mhm. Tak jo. Tak jo, já bych jako další rád zmínil určitě Spider-Man trilogii od Sama Raimiho, který jsme se už trošku bavili. Trošku nadčím tomu. Už co já udělám takhle, já tam dám ten notebook. Jo. Ty se můžeš vidět tady, já to mám tady. Ať možná pro tebe jednodušší, že nemusíš koukat do mobilu. Je to prostě taky z mýho dětství jako dost zásadní nějaká kapitola. Úplně to miluju, jakoby i ten kostým prostě, doteď mi přijde ten kostým toho Spidermana nejlepší, co byl sfilmovaný, jako. OK. Určitě. Kdo byl nejlepší Spider-Man? Zatím herec. No rozhodně Tobey Maguire taky. Pořád. Souhlasím, Jako asi zase skrz nějakou comics curious, aby to bylo, tak teďka momentálně možná ten Tom Holland, co je, ale prostě máme myslím si s Matějem oba dva vůči němu nějaký trochu výhrady osobní. Ale určitě Tobey Maguire, no. No, my jsme ho potkali jednou v hospodě a my jsme si, dělám si srandu a mě vlastně jako úplně souhlasím. Za mě Spider-Man 1, já si pamatuju, když jsem to viděl 2007, takže mi bylo 7-8 let plus minus, když jsem to viděl poprvé a já jsem na ten film koukal třeba 6krát denně, jako půl roku v kuse každý den. Má to extrémní jako rewatch value. Prostě. Přesně a je dobrý se na ten film podívat jako v dospělosti, protože jako malé mi nedocházely určitý cues, který tam jsou v tom filmu. Ale tyjo, zbožňuju. Willem Dafoe, Green Goblin, přesně. Dave Franco taky úplně skvělej. Oh shit. Mary Jane taky úplně jako top. Přesně, prostě, výborná herečka. Tu jsme nedávno viděli ve filmu Civil War. Fotografku výborně zahraná a bylo úplně super vidět zase. Já jsem tu herečku hrozně dlouho nikdy neviděl. Nějak se mi úplně minula. Možná byla ve filmech, ale vůbec ji jakoby nepamatuju. A vidět jí ve filmu, který je vlastně úplně o něčem jiným, tak já celou dobu měl v hlavě, tyjo, to je Mary Jane, Jo, ještě si myslím, že když máš třeba někoho přímo z dětství takhle danýho v hlavě, tak už se toho asi nezbavíš, no. Zároveň taky i ty Teta a Strejda Ben od Petra v tom Spider-Manu je taky úplně skvělý cast celkově. Jako fakt povedený. Je to vybraný i skvěle, i mi přijde, že určitě v tom Spider-Manu trojce jsou dobře vybraný ty castnutý postavy. Bych vám vysvětlil, možná jenom se toho dotknu, protože když jsme to zmínili. Spider-Man 3, já ten film, ne, že bych jako si myslel, že to je nejhorší film na světě, to je za mě nejnovější Silent Hill. O tom se taky pobavíme, ale mě na tom filmu vadí hrozně, jak je to zamotaný, jak je tam milion plot points, žádný ten záporák mi nikdy nepřišel hrozně jako dodělaný, byly vždycky prostě hrozně jako rychle s nima něco vysvětlenýho. A protože v tomu filmu vlastně hodně zasahovalo studio, protože chtěli prodávat hračky v té době. A Venom byl, což si myslím, že asi je vždycky, byl jako největší Spider-Man, nejslavnější záporák v tu chvíli, si myslím. Oni chtěli prodávat Venom hračky, takže Venom byl vlastně, Sam Raimi byl donucený Venoma přidat do toho filmu. Původně to měl být jenom Sandman a vlastně jakoby Green Goblin. Což by dávalo smysl. Ono vlastně ten story tam je jakoby docela hodně dobře vidět, kdy ten Harry se pak vlastně otočí, pomáhá mu Peterovi. Ale není to špatný film, jenom není tak dobrý podle mě, jak si myslíš. Ale máme podobný bod, kde my se nepotkáváme, je Venom 1. Mně ten film přišel v pohodě, já si pamatuju, že ty jsi říkal, že moc dobrý není. No, jakože dostačující, no. Jako když to beru ještě v kontextu té trilogie, tak jako ta jednička se dá. Ta trilogie šla docela skupce. Ale ten poslední, já jsem na něj koukal v Brně, když jsem byl na hotelu, protože jsem byl asi v 11 večer, neměl jsem vůbec co dělat, co by člověk dělal v Brně, nic proti Brnu, ale my jsme z Prahy a já jsem tam měl jako pracovně a prostě jsem si ho pustil a jako užil jsem si to. Šel jsem si dát dolů tataráček, pivko, nahoru zpátky na hotel a podívat se na Venoma 3. To já jsem si to fakt teda neužil, no. OK, já mám další, a to je takový jako podle mě hodně populární pick na top movie, 7. Já jako myslím si, že jeden z nejlepších herců, co kdy jako existoval, Brad Pitt. Rozhodně. S Morganem Freemanem, jako ta kombinace, celkově ta chemistry, co oni dva mají. I zase Kevin Spacey. Prostě já si nemůžu pomoct, já toho jako chlapa zbožňuju.
možná střih tady, ale... Necháme to tam. Necháme to tam, jdem na ostro. Ne, máme jsme oblečený, ale... fakt jako výborný film. Nevím, co bych o něm jako dal říct. Podle mě to je film, co musí všichni vidět. My jsme ho nedávno viděli, přítelkyně ho viděla poprvé v životě. Uh-huh. Co jsem byl zaskočený, že ho jako... Okay. Že mně přijde, že to je i docela fakt jako tak slavný film. Jo, určitě, tak i jako... režisér Fincher hodně jako přesně. Zásadní jméno. Přesně a právě bylo pro mě hrozně zajímavý vidět někoho, kdo to vidí poprvé. Jo. Jakoby to napětí, co ona z toho měla, já jsem si úplně vzpomněl na sebe, když jsem na to koukal, jako, tak jsem se kousal nechty a říkal jsem si úplně, co bude dál? Okay. No já jsem byl nějaký docela hater toho přijde, já jsem to viděl jako poprvé, já jsem to viděl jen jednou si myslím. Mm-hmm. A věděl jsem, jak se to v různých těch seznamech objevuje hodně vysoko i na těch portálech, kde hodnotíš filmy. Pak jsem si to pustil a jako něco mi na tom vadilo, chybělo, nebo jsem si říkal úplně nevím, no ten konec jako musím to rewatchnout, no, protože jsem to nějak zbytečně asi hejtoval, no. Tak dáme společný rewatch, protože to bych chtěl vidět, no. Možná to, že jsi nevěděl, co je v krabici. Já si to ani nepamatuju tolik, vím nějaký ten základní plot toho, ale už se mi to vykouřilo trochu z hlavy, no. To si právě myslím, že bude super do budoucna podcastu. Právě oba jsme věděli něco jiného, oba máme jiný názory a bavit se o tom. To je to nejlepší, držet tu konverzaci vlastně. Mm-hmm. Snad se tady nepoperem teda v budoucnu. Je to tvoje. OK, dobře, tak jako další věc, tady mám hodně silnou věc, jo, je to další věc vlastně z dětství, ale drží se mě to až teď do nějaký v úvozovkách dospělosti, je to Simpsonovi ve filmu. Hodně jako silná věc, měl jsem to i na DVDčku, to je asi jako jediný film, který bych vlastně v češtině dal slovo od slova. Jako já jsem na tom párkrát koukal s nějakýma lidma a jel jsem to stylem toho, že jsem třeba 3 vteřiny předtím, než tam někdo něco řekne, to řekl. Prostě byl jsem svědkem. Ukazoval jako hmatatelnou formu autismu. Real time. Jako co k tomu říct, filmu, jako, no, to je dokonalý prostě. To je perfektní. Máme zároveň oznámenou 2 už. Že bude vycházet, šílený. To je velká věc. Nečekal jsem to. Já jsem stejný. Po té jedničce si vlastně nevím, jestli si ten rumor pamatuju nějak dobře, ale nějakým způsobem si pamatuju ještě z dětství, že se bavilo o tom, že ten druhý díl bude celý jako nějaký ten jako halloweenský speciál, no. Ale nějak z toho sešlo prostě. Já si teda pamatuju, že jako rumor Simpsonovi ve filmu 2 už jsem slyšel snad po tom, co vyšla jednička jako na internetu. Jo, určitě. Že už je to tak jako stejně podle mě anticipated, jako byl Minecraft film, nebo Warcraft film. V tu chvíli, jako když to vezmu, to herní, ale tohle je zase jako seriálový, animovaný, ale ta anticipation tam podle mě byla jako na stejný úrovni a je šílený to konečně vidět. Za mě jako nemůžu se dočkat, to jde jako předpremiéra, budeme první v řadě a druhý den a druhý den hnedka podcast. Ještě možná potom pojedeme rovnou s někam buknem po filmu. Ale ty Simpsonovi ve filmu, ještě jak tam jsou ty Green Day, to jsem si taky úplně jel z dětství extrémně. Jako. Hlášky neskutečný, ten příběh taky super. Chceme vám říct něco o globálním oteplování. A zároveň fakt teďka hodně, nebo jenom už, v podstatě koukám na filmy v originálu, ale tohle to si vždycky rád pustím v českém dabingu, stejně jako celkově Simpsonovi. Souhlasím. Já teda jediný, čeho se bojím, jsou za mě novodobí Simpsons nejsou tak vtipný a tak zajímavý, jako to bylo pro mě peak od 1. do 10. sezóny. Jo, tam, to rozhodně a já ty nový ani už nesledoval. Teda. Já se vždycky pokusím si pustit třeba 1-2 epizody, protože si říkám, ty Simpsonovi, to je prostě, musí to být dobrý. Ale mně přijde od té doby, co z Homera přestali dělat jako nešiku a začali z něj dělat přímo jako hlupáka, prostě on je úplně k ničemu, tak mě ten humor přestává bavit prostě. Okay. Ale určitě není to jako špatný seriál, tím nic nechci říkat, to je zase osobní názor. Myslím si, že pokud se někoho baví Simpsonovi, OK, go for it. Okay. To bohužel nesedlo. Tady jako, já jsem si koukám na svůj list a koukám na tvůj list a ty jsi tam fakt jako vybral bomby. Já jsem šel teda já jsem nad tím včera uvažoval. Dával jsem si zabrat, ale nenapadly mě takový pecky jako tebe. Já bych ti jenom chtěl dát znova slovo, protože co je v tom listu po Simpsonovi ve filmu? Lidi, OK. Jako to... OK, no, posílám to tam, hele, jsou to Transformers. Jaký díl? Musím se tě zeptat.
No první, to bych první asi. Já popravdě nevyvočoval jsem to už dlouhou dobu, jako myslím celkově ty díly a pamatuju si už v podstatě jenom tu jedničku, no. Taky další věc dětství, jako... Je zajímavý, jak dětství ti vlastně i ovlivní tvoje filmy do budoucna, protože přesně Transformers, kdo to z nás neviděl, kdo se na to podle mě nepodívá několikrát za pár let, protože přijde mi, že to je v televizi docela často. A taky jeden film, což si řekl vlastně ve Simpsonově filmu, film, který já mám radši s českým dubbingem, než s originálním, protože jsem na něm vyrůstal. Stejně jako u třeba Harryho Pottera. Přijde mi, že s tím dubbingem jsem tak jako se prostě spojil. Jo. Že to už nepřejdeš přesně. Prostě. A ta kvalita toho dubbingu je fakt jako i Jo, super jo. prostě. A i v podstatě asi, i kdyby ten originál byl lepší, tak prostě už to k tomu nepůjdeš, jako když jsi na to zvyklý z toho dětství. Já právě viděl všechny Transformers filmy, i teďka ten poslední. Jo, ten jsem ještě neviděl, no. Jako v pohodě, není to nic speciálního. No, já viděl, že to má docela dobrý hodnocení, ale... Je za mě jakoby... I k tomu jsou jako ty zvířata, ne? Přesně. Jo. To si myslím, že je poslední. Teda, pardon, pak je animovaný Transformers One a ten je hodně dobrý. Jo, tak ten jsem viděl, ten byl super, no, ale ten jakoby hranej, nebo jako, jak to říct, prostě animovaný. Hranej reálně, prostě no, CGI. No, jo, CGI, yes. Prostě, tak ten jsem ještě neviděl, mám to ve watchlistu, ale ten si myslím taky, že je v pohodě, ale ten animovaný byl fakt top. Ten byl hodně dobrý, ten byl fakt super. A nevěřil jsem mu teda na začátku, protože ty trailery nebyly moc dobrý. Pak jsem se na to randomly podíval na streamovací platformě a... Ale jako Shia LaBeouf prostě, Megan Fox, prostě bomba, jako ten cast, to je legendary naprosto. Fakt celkově film legendary. Pak po letech vlastně i zjistit, že ty zvuky do toho dělal Skrillex, to je taky další věc jako z dětství nebo z dospívání prostě. Mně se prostě stává, že já někdy jako ty zvuky i kvoutuju, že jako teda kvoutovat zvuky je docela zajímavý, ale prostě, že já vidím nějakou kravinu, co by mohla být Transformer a kolem toho říkám což může být skoro všechno v dnešní době už. Přesně. Takže teďka mám zase já dva. Za mě Prokletý ostrov, další můj pick. Nejlepší DiCaprio film, teď si nemůžu vzpomenout ten nejnovější, One Battle After Another, i pořád mi tohle přijde jako nejlepší DiCaprio film. Celkově prostě přesně, je to, co jsem opět zmiňoval. To, že člověk absolutně neočekává, co se v tom filmu stane, jaký je ten konec toho filmu. Já byl celou dobu zažranej do toho, kdo je ten vězeň, co utek na ostrově. A že by to zápletka byla taková, jaká je, nikdy v životě by mě to nenapadlo. Výborné zpracování, fakt taky perfektní casting, casting, tak komu by mladý Leonardo DiCaprio nepřišel si jako krásnej. No homo, ale... Pauza. Ale jako za mě taky jeden z těch filmů, který mi přijde, že bychom měli všichni vidět. Jo, rozhodně, já to v tom listu mám taky, no a skvělý, dokonalý pík. Takže to škrtám. Jdeme dál. Dobře. Tohle je film o mně. Jo. Já jsem hlavní roli. Je to Dark Knight Returns, Dark Knight Rises, celkově ta Nolan Batman trilogie. Co vám říct, no, bylo to skvělý natáčet, bylo skvělý být Batman. Ne, za mě jako absolutní perfection, co se týče superhrdinského filmu. Jakoby převedený do plus minus realistického pohledu. Mně absolutně je jeden fun fact, který mě dostal při natáčení toho 3. dílu. Tam je vlastně část, nebo teď možná to je 2. díl, nejsem si přesně jistý. V jednom z těch filmů je část, kde ta postava řekne za 3 minuty 11 sekund prostě odletí Batman letadlem. A ta celá frekvence má fakt 3 minuty 11 sekund. Což je pro mě, je to fakt Nolanovka prostě. Je to perfektní úplně zpracování. Ten jeho přesně pohled, že čím méně CGI, tím líp. Nebo mně to tak přijde, když se na jeho filmy koukám i celkově, že většinou ty efekty jsou víc praktický než jako jo, on si jede hodně ty praktické efekty, no. Tak dělal i ten výbuch v tom Oppenheimerovi třeba, no. Tak mi přijde jako hrozně groundbreaking pro Batmana. Samozřejmě i nový Batman, který mu teďka byla teda 2 konečně poslána do zpracování. Koukal jsem, že už to jako jede se po 6 letech, něco takového, 5 letech. Jo, on se hrozně dlouho k tomu psal vůbec ten scénář. Takže doufám, že to bude taky pík. Mluvíme o Batmanovi s Robertem Pattinsonem, ještě zmíním jenom. Jo.
protože mezi tím byl ještě Lego Batman. Plus tam bylo ještě vlastně oznámeno, že ten Robert Pattinson nebude prej nikdy jako v tom světě DCEU, nebo jo, co to je, v tom jejich Batmanem, jako multiverzu. No, bohužel. Mm-hmm. Ale zase se mi líbí, jak je to rozdělený. Třeba Joker film je vlastně taky odpojený od toho univerzu. A za což mě... po té dvojce je dobře. Já jsem tu dvojku nedokoukal. Mě to tak zklamalo a že jsem to prostě v půlce vypnul. Chápu. Já asi chápu tu vizi, co měli při natáčení. Nenatočit další film. Ale bohužel po té jedničce to byl za mě jako jeden fenomenální film. Já si pamatuju doteďka jedna z mých core memories, kdy jsem na tom byl v kině a lidi z toho kina odcházeli, nebo nějaká holčina tam brečela. Okay. U té scény, jak on tam vlastně zabíjí toho týpka u sebe v bytě, je tam ten... Jo, ten malý člověk. Ten malý člověk a ten teďka nevím, nějaký jeho kolega bývalý. Jo. Tak jako to bylo heavy, fakt jako... Jo, jakože na ty komiksovky, když si vezmeš potaz třeba lidi, co tolik nesledujou, jaký mají na to názor, jakože to je třeba pro děti, blbosti a takhle, tak tohle bylo pojatý úplně jiným způsobem, což mi přijde, že takovou cestou jde DC hodně oproti tomu Marvelu třeba. Yes, souhlasím. Akorát jsme úplně odbočili od tématu a co jsem chtěl říct, tak je, že tohle odpojení nemusí být úplně to nejhorší, protože když si vzpomeneš na to DCEU, tu původní verzi, třeba Snyder Cut a původní Justice League před tím Snyder Cutem, že to jsou vlastně jakoby dva rozdělený filmy, nebo takhle, ten film je jeden, ale záleží na střih direktora, který dělal ten původní Joss Whedon, teď nevím přesně, jak se vyslovuje to jeho jméno, ale dělal i původní Avengers, stejný režisér. Je to na tom vidět, protože podle mě původní Avengers jsou strašně hnusný, co se týče jako vzhledu toho filmu. Jako vypadá to, jak kdyby to bylo natočený na YouTube, prostě, jako na YouTube video. Mě to fakt jako takhle úplně odpozuje, ale je to tam vidět i v těch, ale je dobře, že to je odpojení třeba od tohohle světa. Samozřejmě oni ani se teďka chtějí buildovat nový svět, go for it, protože myslím, že je to potřeba po Flashovi. Taky si na to zvolili jako jedno z nejlepších lidí, co mohli. Já jsem vlastně. jako perfektně, jako začátek novýho vlastně DCU, Superman. Jo. Já mám vlastně v anticipations na tenhle rok, nebo očekávaný film na tenhle rok i tu Supergirl. Sice jiný director, ale pokud se to vezme tím, nemusíte to brát podobným stylem nebo stejným stylem, ale pokud to nějak udrží tu myšlenku toho Supermana a celkově jakoby ten vzhled toho univerzu, za mě úplně perfektní. Jo, určitě. Už jenom podle toho traileru, tak to mělo takový vibe těch Strážců galaxie. Jo. Přišlo, zase jako, aby za pár let nebyly všechny filmy jako Strážci galaxie, co se týče jako toho DC univerzu. No, jakože to asi ani nemůže tím stylem třeba těch postav, protože některý jsou fakt takový víc temnější, takže já si myslím, že takovou chybu určitě neudělají. Budeme jen doufat. Takže si myslím, že za mě je super, že to je oddělený. Prostě držte tyhle dva vesmíry od sebe. Bylo by třeba zajímavý možná spojit vesmír Jokera a vesmír Batmana. Tohodle samozřejmě jako oddělenýho. To je jako možnost, kterou si dokážu představit. Ale zároveň byl v té jedničce toho Batmana na konci týznutej ten Joker jako... No, jako teď si nemůžu vzpomenout na herce. Ale Barry Keoghan nebo něco Jo, má podobný příjmení jak já vlastně. Jo, no, takže to už asi ani není možný moc. Ale byl by to jenom jako takový zajímavý point, ale souhlasím s tím, že by to mělo být rozdělený. Tak jo, je to tvoje. OK, tak jako další film, tady mám Trainspotting. Choose Life. Taky jako taková kultovka, no, vlastně. Viděl jsi, takhle, líbí se ti dvojka? Jo, přišlo mi to fajn. Přišlo mi to v pohodě, protože moc takovejchhle filmů po tolika letech, nechci říkat, že není, ale minimálně není dobrých. Jo, souhlasím. To mi přišlo dost jako dobrý. Já právě vždycky slyším dva názory. Buď, že lidi tu dvojku úplně nesnášejí, že to prostě jako pro ně neexistuje, a prostě jenom jednička, anebo ta dvojka, že je jako v pohodě a že se jim líbí, že ten návrat vlastně je jako dobře zpracovaný. Jo, mě taky přišlo v pohodě. Já si pamatuju do teďka, když jsem ten film poprvé viděl, tak jsem si jako říkal, what the fuck, proč jsem tohle nikdy předtím neviděl. Taky to bylo já jsem to viděl hrozně pozdě, právě někdy za covidu. Úplně randomně jsem si to pustil na doporučení našeho společného kamaráda Marka, shoutout Marko. A absolutně mě to dostalo. Jako hudba od Iggyho Popa, vlastně ta main na začátku, jak vlastně on vypráví jako Choose Life. Snažím se dělat ten jeho accent, ale asi mi to moc nejde. Má to silný soundtrack, takový dobrý tempo, hrozně dobře to odsejpá. I ten jakoby
šatník, co tam mají ty postavy, na tu dobu je fakt úplně jako perfektně zpracovaný. A i super věc, Slow Tie, vlastně v Doorman písničce, tak vlastně ten klip je založený na tomhle filmu Trainspotting a tak je to super vidět ten odkaz v té jakoby britsko-skotské kultuře. Jo, přesně jsem chtěl i říct, že vlastně jak je tam ta scéna, jak on vlastně jako, jak je úplně jako háj a takhle vlastně let nahoru, tak se to hodně na to odkazuje někde třeba v klipech různých a tak myslím, že i vlastně Travis Scott v nějakém videoklipu to použil. Yes. Výborný film. Jo, ikonický film. Myslím, že je to taková kultovka prostě. Já na tebe navážu, promiň, že ti skáču do řeči, ale navážu na tebe hnedka další kultovkou. Myslím si, že jako pick každýho lehce níž člověka by měl být tenhle film, Fight Club. OK. Absolutně perfektní provedení. Opět, je to přesně typ filmů, co se mi líbí, když si přečtu i ty nad tím. Zase není ti jasný zápletka až do konce filmu. Celkové zpracování, že se nikdy nedozvíš třeba jméno hlavní postavy. Pro tebe je to celou dobu jako narrator. Tyjo, to je pík, výborný, casting výborný, zpracování na tu dobu, šatník. Fakt jako celkově si pamatuju, že když jsem to viděl poprvé, tak mě to hodně jako oslovilo, ne na nějaký bázi, že bych tady zakládal Fight Club a chodil se prát po večerech, ale na bázi jako, že to je fakt dobře promyšlený film. A vzbudilo tohle je jeden z filmů, který už ve mně jako ten nazájem o sledování filmů a dohledávání se věcí k ním jako hodně povzbudil. A celkově i tu kulturu, kterou to zbudilo, myslím, že kolem sebe, tak taky hrozně zajímavá. A hlavně super miluju i vtipy ohledně Tylera Dardena. A našeho českého Tylera Dardena. Je tam spousta i zároveň detailů a easter eggů, který tam během toho filmu můžeš sledovat. Přijde mi to, že to může mít i jako zajímavou message. Je to fakt výborně zpracovaný. Nemůžeš to brát úplně tak prvoplánově, trošku se nad tím zamyslet, jak to bylo myšlený. Zároveň si myslím, že když to bylo někde pouštěný snad na festivalu, když to nějak vycházelo, tak to bylo snad nějak vypískaný, nebo něco takovýhleho, nebylo to úplně dobře přijatý, ale další jako kultovka vlastně, dá se to hodně jako spojit s tím Trainspottingem. Dostal jsem od kamaráda Kuby, čímž mu děkuju, knížku k tomu si musím ještě přečíst. Myslím, že pak to nějak navazuje možná nějakým komiksem, no, ale jako rozhodně jako hrozně kultovní film, super jako ty postavy, ta estetika toho, jak to vypadá, tak i ty herci, co tam hrajou, prostě úplně dokonalý cast, no. OK. Je to na tobě? Mám tam jako další vlastně film, který jsem viděl pár měsíců zpět a to je film s názvem Blue Valentine. Nevím, jestli jsi to viděl. To jsem neviděl. OK. Já si to tady jdu znázornit rovnou a ať si to na to podívám. Je to taková víc jako artovka, je to vlastně o vztahu. Hraje tam, úplně mi vypadlo jméno herce, je to ten, co hrál Kena v Barbie. Ryan Gosling. Jo, Ryan Gosling. A je to jakože o vztahu a různě to je tak, že se to tam vrací do minulosti, pak je tam zároveň současnost, prostě vztah mezi mužem a ženou a jak to nějak progresovalo, jak to jakoby začínalo, samozřejmě jak to bylo za začátku jako hezký, pak kam to dospělo a proč, co se dělo. Přišlo mi to jako hodně silný. Myslím si, že to nemá nějak vyloženě jako vysoký hodnocení, spíš takový jako takový střed. Čímž mi to přijde jako zapadlý tak zbytečně, ale ty herecký výkony mi tam přijdou skvělý. Hrozně jsem si tam některé ty věci reflektoval z vlastní zkušeností. Myslím si, že by se na to měli lidi podívat, kdo to neviděl, protože to je docela silný za mě a možná jako overhated bych řekl, no, zbytečně. Když si řekl Ryan Gosling a romantický film, tak jsem si vzpomněl na La La Land. Jenom just neviděl jsem, pořád jsem to neviděl, a pořád o tom čtu někde a jako... Mě o to odrazuje to, že to je jakoby muzikál. Chápu, já jako jediný muzikál, který se mi snad líbil, byl South Park, Peklo na zemi. Chápu. Ale je to dobrý film, jako neříkám nic proti. Není to úplně můj žánr, nebo není to úplně můj šálek kávy, ale určitě jako go for it. Já teďka možná tady prostřílím rychle pár filmů, aby jsme se trošku pohli,
protože náš původní plán bylo dělat každou epizodu na 30-40 minut, myslím si, že teďka jsme tak nějak na půl hodince. Bohužel kameru máte tamhle, vy jste kamera a teď se tam nemůžu jít podívat. Takže abych prostřelil pár mých filmů, pár tvých, dali bychom chvilkovou přestávku a vrátili bychom se pak s dalším tématem. Určitě. Já teda tady mám Simpsony ve filmu taky. Už jsme zmiňovali, není jako k tomu co říct. A teď moje 2 nejoblíbenější filmy. OK. Vlastně teďka bude jako trojice, takhle 3 moje úplně nejoblíbenější filmy, které se fakt dělají o 1, 2, 3 každý týden, bych to řekl, že se to mění. Já je všechny rovnou, nebo já vyjmenuji teďka jak to mám, jako 3., 2. a pak na ten poslední, tak je fantastický Mr. Fox, nebo fantastický pan Lišák. To je film, který mě v dětství hrozně oslovil. Já si ho fakt pamatuju scénu po scéně do teďka. Viděl jsem to několik set tisíckrát. Je to i film, na který já se třeba koukám, když se blíží Vánoce. Z nějakého důvodu já si to pouštím, protože mě to prostě evokuje jako nějakou vánoční, nevím, někde jsem to asi jako malý musel vidět o Vánocích. Úplně ten film zbožňuju. A k tomu navazuje další film od stejného režiséra, Grand Hotel Budapest, což je za mě nejlíp kástovaný a umělecky zpracovaný film, co jsem kdy viděl. Teď mám v okno jako debil, že si nemůžu vzpomenout na režiséra Wes Anderson, už si můžu vzpomenout. Mám i od Denise knížku ohledně právě Wese Andersona, je tam i vidět, jak se ten film natáčel, jak pan Lišák, tak i Grand Hotel Budapest. Co tam jako říct, Grand Hotel Budapest? Za mě casting, skvělej, William Dafoe opět tam hraje, jeden z našich nejoblíbenějších společných herců. Rozhodně. Styl toho, jak je to natočený, je tak prostě, je to Wes Anderson, je to hodně specifický, přesně, ne každému člověku se to musí i líbit. Má přesně jako její svůj rukopis, že to poznáte, tu scénografii, přesně. Záběry, přesně. Barvy, hodně věcí. Přidal bych to k něčemu jako Christopher Nolan anebo Guillermo del Toro. Podle mě taky hodně jako jsou specifický svým stylem. A Tim Burton, shoutout Tim Burton. Týpek to si to určitě uslyší. Jo, shoutout. Ale mě prostě, kdybych měl jako říct svýho nejoblíbenějšího režiséra, tak těma dle pikama je to prostě Wes Anderson. Protože mě to hrozně oslovilo. I jeho reklama, teď nevím, jestli to bylo Porsche nebo Ferrari, vlastně produkoval reklamu. Okay. Úplně perfektní. Jako má to asi 12 minut, není to úplně jako formou reklamy, co by si spustil v televizi, ale taky vypadá to jak prostě short form film prostě. A nebo ještě, že když jsme byli s kamarádama za mojí přítelkyní a s kamarádama v Miláně, tak on vlastně v takovém objektu Fondazione Prada designoval kavárnu, co tam je. Okay. Jde taky vidět určitě. A nebo ta reklama je možná i na Pradu. Teď nevím. Jo? Musím si to ověřit. Okay. Doplním do poznámek. Protože vím, že on vlastně používal do nějakého toho filmu ty Prada věci, že jo? Yes. Takže je to možný, no. Je to možný, ale jako to. A můj all-time nejoblíbenější film, a teď budu vypadat jako, že tady apeluju na ženské city, je to romantiárna, bohužel. No, bohudík, já ten film zbožňuji. Her, Joaquin Phoenix, Scarlett Johansson, Spike Jonze, myslím, že je režisér. To nevím. Já si to ověřím, myslím, že to je Spike Jonze. Ale ten způsob, jak ten film vypadá, ten příběh, vlastně příběh o umělé inteligenci, v čem teďka jakoby žijem prakticky. Něco, co je i možný pro nás do pár let, aby se stalo. Perfektně zpracovaný, hrázně hezky odehraný, krásný color coding, ten film je i se drží v takových barvách. I hlavní práce hlavní postavy, Joaquina Phoenixe, o tom, že on píše dopisy za lidi a píše jednomu páru milostný dopisy, už jako Bůh ví jak dlouho. Strašně jako zajímavá myšlenka, strašně krásně zpracovaná, že on se prostě zamiluje do umělé inteligence, kterou má jako v telefonu, která se s ním ale jako učí, vyvíjí a tak dále. A tím si ještě on si mezi tím prochází jako rozvodem, který úplně jako nedobře zvládnul. A je to i takový, jakoby, mě to hodně oslovilo i pohledem na například třeba na online dating, který byl před nějakou dobou jako hodně jako i zatemněná věc mi přijde, že se řešilo, že pokud jste se s holkou nepotkali jako formálně, nebo někde v hospodě, nebo někde naživo, ale znáte se přes Tinder, tak je to takový weird, dnešní době už je to normální, ale v té době, když jsem ten film poprvé viděl, tak to bylo weird. A i mi to jako dalo takový boost of confidence prostě, že to vlastně normální. Řekl bych, že to je docela taková nadčasová klasika. Asi. Že ještě se to
víc docení, čím dál půjdeme. Ale jako doporučuji, jestli chcete film, u kterého si pobrečíte, budete happy, fakt vás to provede jako hodně emocema, doporučuji Her. Jo, je to super, Joaquin Phoenix má fakt spoustu těch hereckých poloh, jakože může toho zahrát strašně moc. Mně jednou bylo řečeno, že jsem mu podobnej, tak od té doby to mám v hlavě. Co ti řekl slepec, ne? No, nevadí. Dobře, máš tam ještě něco, nebo? Už je to jenom tvoje. Jo, tohle okay. To byl za mě. Tak já jsem to chtěl rychle odstřelit, jo. ať se trošku pohnem, protože mi přijde, že jsem si dával na čas, tak ti dám to Vlastně slovo. ani nevím, jestli jsme zmínili, proč tohle to říkáme, ale jenom ve zkratce, tak to je nějak kvůli tomu, aby jste nás, když tak skrz nějaký náš filmový vkus mohli víc poznat. Takže já teďka už spíš asi nastřílím ty věci, co tady mám. Někdy se to možná trošku bude opakovat s tím, co už říkal Matěj, takže jako další, tady mám 2 z mých nejoblíbenějších komedií. Jedna z nich je Big Lebowski, druhá je Superbad. Potom tam mám od Scorseseho Taxikáře. Výborný film. Mám tam vlastně trilogii Batman od Nolana, co už jsme se o tom tady bavili. Dále Requiem za sen, to mám hodně jako spojený s tím Trainspottingem, takový 2 filmy. Tohle to je takovej víc jako odstrašující film. Já si myslím, souhlasím. A hlavně to je jediný, že jak se jmenuje hlavní herec v tom filmu. Teď měl Tron Ares, hrál Jokera a teď mám úplně v okno. Jared Leto, tohle je jediný dobrý Jared Leto film. A jdu s tím jako do boje. Musel bych se asi podívat na seznam filmů, kde hrál, no. Takhle. On hrál ale i ve Fight Clubu. Oh shit, ale ne tak velkou roli, ne? No, jako tohle beru jeho jako hlavní roli. Tam je jako takový easter egg trošku, no. Jako je tam vedlejší, a tohle jako beru jako hlavní roli, kterou on má. Tak z toho všeho, co jsem viděl, tohle je prostě pík a všechno jako podle mě nic moc. Ale zase, osobní názor. On je ale zajímavý člověk, no, když jakoby si o něm zjistíš, že má takový ten kult kolem sebe, to je jako šílený, no. On je prostě novodobý Ježíš pro nějaký vlastně on ještě je v té kapele, ne? Nějaký 28 Seconds to Mars, něco takového, nebo Summer, já nevím, něco takového, ale může v kapele nějaký. OK, tak další teda, vidím, že to tady máš taky v seznamu, Hanebný pan Charti. Asi můj nejoblíbenější film od Quentina Tarantina, bych řekl. Souhlasím. Taky se mi to různě mění, ale... Ještě bych dal Django. Jo, rozhodně. Tyhle ty 2 jsou za mě jako něco na té brutalitě z těch jako filmů. Mě hrozně jako zaujalo, ještě s tím Tarantinovým pohledem. Jo, Nespoutanýho Djanga tam mám v tom seznamu taky, no, to si pamatuju doteď, že jsem byl s kamarádem, spolužákem ze základky na tom v kině s jeho mámou a skrz tu jeho mámu nás tam aspoň pustili, protože jsme neměli dostatečný věk na to. Já si pamatuju, když jsem byl malej, vlastně v Jablonci, kde jsem vyrůstal, tak v kině byl hrozně dlouhou dobu obrovský jako cutout, papírový Inglourious Basterds právě. A já jsem kolem toho chodil, vždycky, když jsme šli s tátou do kina, říkal jsem si, tyjo, co to je za film, bych se mohl někdy pustit. Pak jsem si to pustil, říkal jsem si, tyhle, proč jsem to neudělal dřív? Yes. Tak co tam mám dál ještě? Mlčení jehňátek, miluju. Absolutně nemá. Vždycky rád rewatchnu. Texaský masakr motorovou pilou a myslím tím ten úplně původní mi přijde jako jeden z nejlepších hororových filmů, co jsem kdy viděl, skrz to, jak to působí, na mě to působí chvílema jako found footage normálně, že jako nechápu, jak ten strach tam mohli zahrát tolik, jako přijde mi to hrozně jako strašidelný vlastně, třeba pro někoho, kdo tolik ty horory nesleduje, tak tohle mu pustit, tak z toho bude jako hodně terrified, si myslím, protože to tak fakt působí hrozně real, jako je to podle mě někde z konce 70. let, takže to tak působí prostě takže jako filmy z té doby. I ta doba vlastně, ve které se to odehrává, tak ti tomu i přidává ten efekt. Jo. Okay. Já jsem to nikdy neviděl, musím se na to podívat, protože hororové filmy jsou pro mě šedá zóna. Myslím, že jsem se do nich nikdy tak moc neponořil. Jo, a pro mě to je zase jako jeden z nejoblíbenějších žánrů, no, takže třeba pro mě bylo veliký zklamání ten poslední texaský masakr motorovou pilou od Netflixu, no, to bylo fakt jako hrozný. Pak jako další tady mám Saw, což mi přijde taky jeden z nejlepších hororů, vlastně tady jednička, úplně super, to jsem taky viděl, pamatuju si, jak jsem to viděl poprvé, nevěděl jsem ten konec, tam je jako obří twist, což jsem nečekal dopředu. Miluju celou tu sérii vlastně, ať už to jsou špatný ty díly, nebo dobrý. Ten poslední to trošku revivenul, protože byl dost úspěšný a i dobrý za mě. Já jsem se jednou snažil kouknout na celý ten lore těch filmů. Jakoby ten příběh, co se tam vlastně děje. Do teďka to nechápu. A koukal jsem jako třeba na hodinový YouTube video, který to mělo vysvětlit.
Teď záleží, jestli to je skrz to, že to je dobrý, nebo skrz to, že to je špatný, nekonzistentní, nebo nějaký takový Jako byly tam věci. právě věci, na které bylo upozornění, že jako nejsou moc konzistentní, že jako úplně nedávají smysl. Některé věci podle mě tam trošku vznikaly za pochodu, tak kvůli tomu to třeba nedává tolik smysl, že to neměli tolik promyšlený dopředu, no. Je to možný, ale jenom fun fact jen k tomuhle. První, já jsem nikdy neviděl, nebo já jsem původně neviděl Saw do pár let zpátky, tak jako docela 3 roky zpátky, ale viděl jsem o Saw díky Scary Movie. Scary Movie 3 na začátku je přece Shaquille O'Neal a Dr. Phil, že jsou jako v té parodii na Saw. Jak jsem ořízne tu špatnou nohu třeba takhle. A to byl pro mě Saw a vždycky, když jsem někde jsem viděl Saw, jak jsem říkal, no jako viděl jsem Scary Movie, takže to je to stejný. No to mi přijde, vlastně se mi stalo s nějakým hororem, že jsem nejdřív viděl Scary Movie a tu parodii toho hororu tam Scream. A no to jsem ještě doteď neviděl, jakože nějaký novější díl, ale ty starý ještě ne, ale prostě, že jsem viděl to Scary Movie a až pak ten horor a vlastně u toho hororu už jsem se tolik nebál, protože jsem si furt vybavoval ty scény z toho Scary Movie, takže to může být občas taková trochu nevýhoda, když to máte takhle stejně jak já. No a takhle kdybych dojel ten systém, teda ten seznam jenom v rychlosti, tak tady mám ještě Scott Pilgrim vs. The World, Čistá duše, Zmizení, Prokletý ostrov, o kterém jsme se tady bavili, stejně jako Nespoutaný Django a taky teda fantastický pan Lišák. Super, já si myslím, že jako představení za nás dvou je tohle super, protože, jak jsme říkali, můžete vidět náš taste filmů. Je to v nějakých bodech hodně podobný, třeba v těch hororech je to úplně odlišný a i do budoucna to bude super to vidět vlastně rozvíjet, protože nejenom, že ten podcast má sloužit i vlastně pro posluchače, ale i já osobně si z toho chci mít jako takovej audiolog toho vývoje toho filmového fanouška. Přesně. Teď se mi líbí tohle, za rok, třeba teď se mi nelíbí Return to Silent Hill, ale za rok třeba budu absolutní fanoušek. To si myslím, že si dal zrovna špatný příhled. Je to hodně možný. Já bych dal chvilkovou přestávku. Určitě. Za chvilku jsme zpátky, chtěli bychom potom probrat téma kino nebo streaming a když už pak budeme u kina, tak bych se tě chtěl zeptat popcorn nebo nachos. Ale to všechno si dáme po rychlý přestávce. Takže. Nice. Tak je to tvoje. OK, tak jsme tady po pauze zpátky a vrhli bychom se rovnou asi na téma dost aktuální, což je chození do kina lomeno, nebo teda streaming. Já zbožňuji chodit do kina, já si jako přiznám. Ta celková experience prostě jak multiplexu, tak i jako menšího kina. Já to mám jako, má to na mě hrozný efekt. Prostě jít tam, koupit si třeba ten popcorn, nebo tu kolu, nebo ty načosky, cokoliv prostě, nebo tam jít i bez nějaký jako občerstvení, nebo si tam propašovat občerstvení. Sednout si tam fakt na ty 2 hodiny prostě vypnout úplně celkový okolní svět a být zavřený v tom filmu je jako něco hrozně super. Zase na druhou stranu existují filmy, který si říkám, tohle si radši pustím doma u televize, kde to jen jako buď na to budu koukat, že mě to bude zajímat, anebo to vypnu a budu dělat něco jiného. Aha. Jo, určitě souhlasím, pro mě je to takový experience jít do toho kina, prostě, že musíš, víš co, se oblíknout, vyrazit tam jako nějakou tu cestu, ale beru to jako takový zážitek, no. Je třeba, tak... že jdeš tam jako s přítelkyní, jdeš tam s kamarádama, já i hodně chodím sám teda, ale je to pro mě určitě jako rozdíl. Nemůžeš si to pauznout, když chceš, prostě měl bys na to koukat bez toho, aby si koukal třeba do telefonu, ten velký obraz taky, že jo, to je jedině jako, že by si měl doma udělaný jako svoje kino, ale na to úplně každý asi nemá prostředky. Zároveň mám teda taky nějak rozdělený filmy, na který bych fakt chtěl jít do kina a který mi stačí vidět někde na streamingu, ať už jako kvalitama, očekáváníma nebo nějakýma jinýma ohledama, jako proč, no. Zároveň taky prostě jít na nějaký film do IMAXu je jako zážitek sám o sobě. To jsem chtěl říct, jsem ti skočil do řeči, omlouvám se opět. Filmy, které jsou v IMAXu, tak já prostě nechci vidět doma, protože vím, že ten zážitek z toho IMAXu je úplně jako next level. Pamatuju si Oppenheimer, když vyšel, vlastně tady na Floře v Praze je jedinej 36 mm. 70 mm. Pardon. Úplně jsem to minul, ale který je vlastně ve střední Evropě. Jo, jakoby v celé jakoby kontinentální Evropě, pak přesně. Už jsou jenom jako v UK třeba. A
pamatuju si, že to byl jako film, který jsem na IMAX viděl v této kvalitě poprvé a řekl jsem si, OK, už jenom IMAX. Pokud film je v IMAXu, jdu na něj do IMAXu. To se mi potom potvrdil s Nosferatu. Ten film, já na něm byl 2krát a obou, jako po každý v IMAXu a nedávno jsem si ho pouštěl ještě znova doma a ten level je úplně jiný. Ten film, ten zážitek z toho filmu byl, jak kdybych koukal jenom na ukázku, mi přišlo doma. Mm-hmm. A já doma samozřejmě jako mám hodně kvalitní televizi, soundbar a jakoby udělaný 3D zvuk, aby to fakt jako bylo efektovaný, nebo abych byl já efektovaný tím filmem doplna, ale je to úplně jiný zážitek prostě. A pokud je prostě, jak říkám, film v IMAXu, pro mě to je 100%, jdu na něj do kina. Už jsem hrozně dlouho nebyl a mrzí mě, že jsme nebyli na těch Sinners v IMAXu, pokud to tady bylo. To jsme nebyli v IMAXu. Nejsem si jistý, jestli to tady bylo v IMAXu, jakože rozhodně to bylo prostě v Americe nebo někdy v zahraničí v IMAXu, ale nevím, jestli tady, ale jestli jo, tak jsme hodně mysli, no, protože to je jako jeden z mých nejoblíbenějších filmů za minulý rok a mega rád bych to viděl v IMAXu. To byl fakt jako film, za mě film roku minulýho. Bylo tam hodně dobrých filmů, ale to Sinners celkově mě hrozně oslovilo. Určitě jeden z těch kandidátů na prvních příčkách, což taky dokazuje vlastně rekord počtu nominací na Oscary. Výborný film. A k tomu kinu, jediný, co mě na kinu vadí, jsou častokrát okolní lidi. Několikrát se mi stalo, že přijdu do kina, někdo mi sedí na místě. Většinou se dá jako dohodnout, že ty lidi uhnou, takže v pohodě. Ale párkrát se mi stalo, že ty lidi s tebou začnou argumentovat, že prostě ne, já sedím tady. A já říkám, ale já jsem si to místo jakoby zaplatil z nějakého důvodu. Pokud ten člověk jakoby po třetí už pak odmítá si sednout jinam, tak já si sednu jinam. Ale pak mám tu chvilku stresovou, což je možná Gen Z věc, ale kdyby někdo přišel a řekl mi, že mu sedím na místě, tak já absolutně panikařím a šel bych domů, protože jako si říkám, co se vlastně děje. Ale potom mě hodně ištvou lidi na telefonu. Mně přijde, že když sedíš v kině, tak prostě vypni telefon a užij si ten film. Pamatuju si Deadpool 3? Deadpool Wolverine film? Jo. Tak jsme byli na tom v kině společně ještě s pár lidma a pod náma seděl týpek, který si prostě film natáčel na telefon. Jako první půl hodiny se natáčel na telefon. Ale byl to ten typ člověka, co měl sám sebe, myslím, na tapetě na telefonu, si pamatuju, takže to asi už o něčem vypovídá. Nemám jako slov a i nebo to, že byl jsem na 28 let po té druhém dílu, Bone Temple, nebo Castle, Bone Temple, myslím, že to je. Temple. A vedle nás seděla skupinka cizinců, který celou dobu mluvili a já jako by měl fakt chvilky, kdy jsem ten film neslyšel. Že jako slyšel jsem jak se baví o filmu, než ten film právě. Takže to jsem si šel pak sednout jinam, naštěstí pod náma hnedka bylo volné místo a už se nebyli tak slyšet, ale úplně jako lidi, pokud jdete do kina, tak prostě respektujte ostatní. Přesně. I když si sedneš do blbý tramvaje, tak respektuješ lidi okolo sebe. Můžete si to říct potom. Jo, mně přijde hodně podle přízvuku, aspoň co beru, takže se to hodně děje, jako když jsou nějaký Američani v kině. Jo. Rozebírají to, hrozně si potřebují o tom povídat a jako vůbec neberou ohled na to okolí, no. Ale stala se mi teďka taková věc, taky jsem byl v kině na Hamnetovi a vlastně do toho sálu přišel takový pár postarší, jako asi jako pod napilým stavu. Jestli jsem to dobře pochopil, tak to bylo i tím stylem, že prostě předtím byli na nějakém filmu a pak se vkradli vlastně do toho sálu, jako víš, jen tak jako za free. No a prostě to je docela jako takový jako drama, jako tam takový jako heavy věci, hlavně jako v druhé půlce filmu a oni od té druhé půlky filmu, asi protože je to prostě nezajímalo, byli nějakým podnapilém stavu nebo co, tak se tam bavili a smáli nonstop a úplně jako mě to triggerovalo extrémně, protože to dělali od té půlky filmu až do konce, jakože hrozně dlouhý to bylo, strašně jsem doufal, že tam někdo za nima zajde, abych za nima nemusel chodit já, protože mi to je takový jako nepříjemný, víš co, chápu. A pak vlastně, když ten film skončil, tak jsem asi byl rád, že jsem za nima nešel, protože to byly zrovna ty lidi, co by byli takový konfliktní a ještě by to nemuselo dopadnout dobře. Ještě byste byli všichni vyhozený z kina. No, ale takže... někdy mi dokáže třeba kino i pokazit obsluha. Ty víš, na co myslím. Jo, máme takový společný zážitek. Byla to, film si pamatuju doteďka, byla to Godzilla. Minus one. A to nemohlo být ono? Ne, bylo to Akira. Akira to bylo, tak jsem debil. Ale to bylo v rozmezí jednoho týdne, takže jsem si to lehce prohodil. Bylo to Akira, dávali ji vlastně ve 4K
nejmenovaném kině v Praze, kde já jsem si koupil meníčko, protože já jsem měl vlastně rovnou z práce do kina a měl jsem hrozný hlad. A jediný co buď, tak prostě si dát fast food, a nebo si, když už tak jdeš do kina, tak si koupíš prostě popcorn na čosky kolu. A já jsem si rozhodl ten den, že si koupím ledový čaj. A ten ledový čaj po prvním sypu chutnal, jako kdyby byl prostě plesnivý. Jako když si člověk kousne do nivy, do sýra. Fuj, kámo. Tak takhle chutnal ten ledový čaj. No nechutný prostě. A já jakoby, nejdřív jsem se napil poprvé, říkám si, New flavor. Ne, asi, nová příchuť. Tak jsem se napil podrý a pořád jsem to cítil. Já si říkám, tyjo, co se děje? Co to je tohle? Tak jsem to pití předal dál jakoby mezi kamarády. Jsme tam byli ve třech, já, Denis a ještě jeden náš kamarád. Samozřejmě, že to nabídneš, když to je hnusný. já jsem se potřeboval ujistit, jestli fakt nejsem jako nemocný, nebo něco se mi neděje. A podal jsem to, jako ať se napiju, ale neříkal jsem jim, že to chutná divně. Já jenom, hele kluci, sip, napijte se, vypadáte žíznivě. A všichni udělali ten stejný ksik. Yo, that's a prank, there's a camera. A všichni jsme udělali, jako fakt jsme se shodli na tom, že to pití no bylo to nechutný prostě. A já jsem po filmu tohle pití odnes zpátky na pult vlastně, kde prodává jako popcorn a takhle. A ne, že bych chtěl jako peníze zpátky, mně už to bylo jedno, já jsem po filmu už mě to jako úplně nějak nezajímalo. Ale to bylo vlastně i snad tak, že jsme byli s naším kámošem Krištofem a my jsme se i na to chtěli vykašlat, že jsme to chtěli jakoby vyhodit a on to vzal podle mě, ne? A přines to tam jako tomu týpkovi. Ještě vlastně pravda, Krištof to vzal. Přines to prostě na ten bar, kde si ten týpek, co tam pracoval, jako vlastně nějaký brigádník, předpokládám, vzal svoje brčko, dal to dovnitř, ochutnal to a přímo prostě před náma udělal ksich, kdy bylo vidět, že to bylo nechutný. Pak nám řekl normálně s čistým svědomím, normálně v klidu, prostě pohodička, no to je v pohodě. A jako v ten moment už jsme to dál jako nechtěli řešit a šli jsme jako, že jsme řekli, OK, tak takhle asi nikam nedospějeme. Já jsem jako s výbuchem smíchu odcházel, protože vidět jako jeho pro posluchače, co mají video, tak jste právě viděli ten stejný ksich, co on udělal. Jo, prostě nejvíc kyselý obličej. Jakože už mu natahovalo prostě. A nezahrál to moc dobře na to, že pracuje v kině. Ale víte, co chápeme, zase já sám jsem brigádně pracoval v kině, takže vím, jaký tam jsou třeba platové podmínky a nějaký jednání s lidma a tak je to docela těžká práce. Já to chápu, jakoby, víš co, kdyby jsme tam šli, že chceme vrátit peníze, ale mě už ty peníze jako nezajímaly tolik, je to pití, OK, stojí to 120, je to jako blbý, že to stojí tolik a dostaneš blbý, jako prošlý pití nejspíš, ale je to, mně už to v tu chvíli jako bylo jedno. Jenom jsem je chtěl upozornit, že s tím čajem něco může být. To je pravda, no. Protože jako, OK, já jsem se jenom lehce napil, vyhodil jsem to. Jo. Co kdyby se toho napil někdo, kdo má nějaký potíže s žaludkem, mohlo by mu být blbě něco a máš KFC situaci znova prostě. Co kdyby se toho napil někdo, kdo by ho pak za to vystřelil z bot? Jako ještě, že takový nejsme. A přesně, a jako to byl zážitek for the books, jako do knížek, je to vlastně jeden i z důvodů, proč si už od té doby v tomhletom nejmenovaném multiplexu nekupuju pití. A je to už i kvůli tomu, prostě, že se mi nechce za půltrový sladký pití dávat přes 100 korun, to mi přijde jako zbytečný, takže jako chápu. Vždycky zapnu nějaký svůj ninja mod a nějakým způsobem to tam jako vypropašuju. To bych neříkal. Catch me if you can. Na nejmenovaném multiplexu. Ale ještě jsem měl jeden zážitek, který jsme vlastně taky měli spolu. Opět stejná značka multiplexu, jiná pobočka. Že jsme šli do kina, do sálu a týpek nás vyhodil, že v tom sálu ještě není uklizeno. A bylo to třeba 10 minut předtím, než ten film začínal. Jo. Byl to ten pán, co tam pracuje už na 1000 let. Jo, OG. That's the OG. Kde vlastně já chápu, že ten sál se musí uklidit. Byla to jako, my jsme byli blbí, že jsme tam šli takhle hrozně brzo. Ale dá se to říct slušně. Všechno se dá říct slušně. Prostě můžete říct pardon, ještě tam budu uklízet, můžete jít, ale týpek jako vypadněte prostě. Týpeček, no, jako takový charakter prostě. A jako, mi neříkej, že uklízení toho kina ho stálo, nebo jako, že kvůli tomu je tak naštvaný, že nám může slušně říct pardon. No, tak jako já zase bych argumentoval s tím, že jako by nechtěl bych uklízet ty sály po tom Minecraft filmu. Po těch slepicích. Jo, přesně. Tyjo, no. A tak to se tady taky dělo, nebo? Já nevím, trošku, úplně... ale ne, takový extrém, jakože asi nikdo tam nepřines slepici. Jako mě to úplně, my jsme na tom byli společně na tom Minecraft filmu
A řvali tam ty hlášky, nevím, jestli někdo házel popcorn, snad ne. Doufám, že ne. Doufám, že ne nikdo, koho znám. Protože... Já zase bych nedělal takovéhle věci úplně, no. Dokážu se cítit do pozice těch lidí, co tam pracují, takže vždycky se snažím po sobě nějak uklidit, no. Ten mím zatím byl obrovský, to bylo povedený. Ale neviděl jsem to v Česku a doufám, že jsme to tady jako moc nikdo nedělali. Je to taková americká věc zase, jako když to tak vezmeš. Řvaní hlášek u filmu, pokud je to něco takového, OK, je to Minecraft movie. Tady bych i jako odpustil lidem, kteří prostě mluví při filmu, protože k tomu se to hodilo. K tomu jo, přesně, ještě to bylo v té době taková věc, že se to dělalo jako všude, takže to bylo taky očekávaný, že se to bude dít tady. Ale ještě mám jednu věc, to bylo vlastně, když jsme byli na tom 70 mm IMAXu na Oppenheimerovi, že tam vlastně někoho vyhodili. Jo. Někdo tam podle mě seděl na zemi nebo v uličce a nějak ještě podle mě stopli snad reklamy nebo předtím, než pustili ten film a přišli tam vyhodit toho člověka, co tam sníknul, no, protože to byla hodně jako podle mě na to jezdili i lidi ze zahraničí, no, takže to bylo vyprodaný. To byla první den, co to bylo v kinech, vlastně byla předpremiéra a ten den, co to už bylo v kinech a my jsme na to šli snad druhý promítání, co bylo. Okay. A já vím, že jsem fakt randomly prostě otevřel apku Cinema City, že ty provozují kino na Floře. Jo. Otevřel jsem apku Cinema City a najednou tam byly 3 volné místa, ale byly to jako první nebo druhá řada, přesně, což jako pro představu, když někdo nebyl v IMAXu, tak samozřejmě první nebo druhá řada nezačíná dole jak normální sály, ale třeba někde v půlce plátna, jo, přesně. jak je to obří to plátno, ale tak jako je vlastně ten film jako roztažený, vy nevidíte úplně jako nádherně ten film. A mně to jako by přišlo v pohodě vlastně. Jo, jako po chvilce si zvykneš, ta hlava si jako po chvilce zvykne, ale když začala ta scénka a viděl jsem jenom Cilliana Murphyho, jak měl najednou takhle dlouhý obličej na lidi. Jsou podle mě zkreslený docela ty některý záběry, že to fotí lidi na 0,5, víš to, tak to vypadá cooked prostě. Ale jako je to trochu vidět takhle. Jo, ale mají to je zase nějak pohlídaný, aby to jako bylo přístupný i takhle jako z těch prvních řad. To byl fakt jako hodně lak, protože já jsem ten lístek vychytal úplně randomly. Měl jsem vlastně 3 a scháněli jsme 3., protože já jsem koupil rovnou všechny 3. Jo. S myšlenkou, že prostě někoho najdem, že ta žádost o ten film jako existovala velká. A při nejhorším to prostě prodáme. Jo. Ale ozval se nám naštěstí kamarád, takže jsme šli ve 3 a vlastně, jak říká Denis, začal film a první 3 reklamy a najednou se rozsvítilo a stoplo se to. A my si říkáme jako, ty vole, jdeme domů, je to rozbitý prostě. Jo. Nebo jdou po nás. A najednou prostě holka asi 3 řady za náma se zvedla, s někomu pod nohama ležela, schovaná. A oni ji prostě vyvedli a to. Ale to jsem ještě nikdy nezažil. Přesně, taky jsem chtěl říct, že jsem tohle nezažil a ještě poslední věc, co jsem nikdy nezažil, jsem si na to teďka vzpomněl. Taky jsme byli vlastně s Matějem a ještě naše přítelkyně tam s náma byly. Šli jsme do nejmenovaného kina opět a šli jsme na horor Until Dawn podle videohry. Přišli jsme do sálu a byli jsme tam sami v tom sále, už jenom taková první červená vlajka byla to, že jsme přišli do toho sálu a vlastně na zdech byl jako takový koberec, nebo jak to nazvat, takový materiál koberce nějakýho. Asi něco na odzvučení té chodby vlastně. Jo, přesně tak a bylo to jako utržený z jednoho rohu, že to tak tam viselo a úplně, no tak jako třeba nějaký jako hororový aspekt, jako že nám to připravili hezky. Jo. A přišli jsme tam a už jenom když začaly ty reklamy, tak se začaly sekat, no a pak prostě celý ten film se sekal regulérně. Prostě, ale třeba 50krát reálně, ale regulérně 50krát. Ten film jako taky nebyl nic moc, ale tohle to jenom zhoršilo, zlepšilo, záleží, no, jakože smáli jsme se tomu, ale pak už to moc k smíchu nebylo, protože někdy ten delay byl třeba jako 5-6 sekund. Jo, a to nebylo jako, že by se to ani dalo natajmovat to sekání, že jako, že by to bylo každý minutu. Ale to bylo v náhodných intervalech, že ten film třeba půl hodiny na začátku běžel v pohodě, seknul se, 10 minut v pohodě, seknul se, minuta, 5 sekund, fakt to bylo úplně jako šílený. Ale co musím jako dát velký dík podpoře tohohle multiplexu, protože vlastně jenom jsem jim napsal e-mail, že jsme byli na filmu, který se sekal a opět to nebylo, že jsme chtěli jako peníze zpátky, že jsme si řekli, že ten film stejně za to moc nestal, tak se nic jakoby neděje. A oni mi okamžitě napsali do ani ne 24 hodin, že se omlouvají, že to viděli, že to evidujou a že tady máme zadarmo 4 lístky na VIP, na cokoliv chceme a 2 meníčka zadarmo. Což jako skvělá podpora. Musím říct, že jako
OK, kino se sice sekalo, film se sice sekal, ale Aspoň to nějak řešili, aspoň to hnedka hezky vyřešili, takže tam jako určitě, a i pokud řekněme si takhle, pokud by i u toho Ice-Tčka, ke kterému se teďka rychle vrátím, to bylo vyřešeno, že ne, že by mi dali peníze zpátky, jenom že by to týpek acknowledgenul. Odcházím spokojený. Ale když jsme u těch nápojů a ty jsi to zmínil, seš víc nachos člověk nebo popcorn člověk? Protože to za mě k filmu jako už prostě patří. Jdeš do filmu, nebo jdeš do kina, tak si koupíš jedno z toho. Ale já jsem vyloženě v tom kině, tak asi na ten popcorn, no. Protože cena výkon mi to přijde lepší. Ty nachos v těch kinech, co se dají koupit, tak bych to podle mě dokázal sníst během reklam. Takže se to podle mě nevyplatí, no. Já si mám rád i nachos, ale dám si je radši doma, že si koupím nějaký obří pack. Prostě úplně se přebombím, ale radši ten popcorn a samozřejmě šunka sýr. Samozřejmě šunka sýr. Omlouváme se našim veganským fanouškům. Nebo posluchačům, fanouškům je možná docela brzo říct. Příště si ale dám k tomu popcornu dip normálně. Oni to takhle dělají někde. Jakože si dáš ten nacho dip, který... Jo, a budu si to dipovat normálně. Zkusím to, podle mě by to mohlo být epic. Já jsem jako taky popcorn člověk. Popcorn, Cola Zero, nebo Pepsi Zero, záleží v jakém seš kině. To vím, že je hodně velký problém, kde já si koupím meníčko, Denis ho vynechá v ten den, zeptá se mě, jestli se může napít a já mu podám Colu Zero. A to je stejně kyselý ksicht jako ten týpek s tím Ice-Tčkem. jo, mě to moc nechutná, no, ale no hate. Ale nachos jsou podle mě nejlepší, když seš na VIP na Chodově, opět v Cinema City, kde si vlastně můžeš říct jako unlimited. Když si tam, jako nechci říct, tam je to hrozný obžerství, protože já jakmile jdu na VIP, což už tolik nechodím, ale chodíval jsem jednou dobu docela často, protože se mi to líbilo s formou, že se předtím najíš. Jo, že takhle spojíš s nějakou večeří před tím filmem rovnou. Původně to myslím stálo 600-700 stovek, to kino teďka už je to dražší, se to, no. Což chápu, jo. Je to se vším, ale původně vlastně, když to stálo 600 stovek, tak to bylo pro mě, že OK, já kdybych šel na večeři předtím, řekněme třeba jako rande, tak bych stejně za to dal prostě 1200, jako někde ještě 600, 1000 za jídlo, plus ty lístky do kina, plus popcorn, tak jsem prostě třeba na 1500. Takhle to mám za 1200, 1400, za 2 lidi, all inclusive pořešený. Jo. Sice jídlo OK, není úplně nejlepší, co si budeme rozmražovaný pici a takhle, ale je to jako jídlo. A ta atmosféra fajn, ti tomu i dodá. A pak přesně, když jdeš do toho... Ty sedačky tam máš polovatelný. Přesně. A když jdeš do toho kina, tak si nabereš prostě, kolik chceš popcornu, kolik chceš nachosy, kolikrát si chceš dotočit pití. Můžeš ještě podle mě i třeba do půlky toho filmu tam dojít jako pro refill. Ale já jsem tam byl ještě třeba 20 minut před koncem, tam si pro popcorn. Greedy. Já byl hladový, já se omlouvám, bohužel, no, ale to je podle mě jako nejlepší chvíle, kdy si dát nachos, pardon. Jo. Nic proti samozřejmě lidem, co máte rádi nachos, jenom nechápu, jak vám to může vydržet díl tak 5 minut. Prostě souhlasím jako s tím, že já bych to možná snědl v tu chvíli, co si sednu do sálu. No, dokážou se ovládat, asi nejsou prostě jako neandertalci z jeskyně. To je pravda, ale co mě jako dostává, jak se ty popcorny zvětšujou. Já si pamatuju, že menu pro 2 bylo vždycky jako to velký prostě, kde máš jako hodně popcornu. A minule jsem někde vešel, že jako kyblík maxi. Jo. A to bylo jako, to byl popcorn poprvé, co jsem v kině měl problém s někým na půl to sníst. Yes. To jsme myslím byli spolu. Jo. A jako odnášeli jsme to z kina, šli jsme si ještě za kamarádama někam a ty byli jako happy, že měli ještě popcorn, ale já už jsem popcorn pak 1000 Teďka dělají i takový, jako že si to zavřeš vlastně. Jo, že si máš kyblík pak na domu. Jo. A já si pamatuju na střední škole, vím ještě někdo, že tam pracoval právě taky v kině. A jednou přines ten pytel celý. Jo, to tak dělají, no. Že si to tady zaměstnanci po té směně, co tam skončí, jak si můžou vzít ten pytel. A měl jsem jednoho spolužáka, co tam pracoval. Tady si to přines do třídy a prostě během hodiny to třeba jedl. Ty lidi jsou nevychovaní. Ale jako nedivím se, ten popcorn je někdy až moc dobrý. Ale prostě, že máš vedle lavice takhle ten... To je jako neuvěřitelný, no. Tak lepší, než tam mít dead body. Jedině v Letňanech. Touhle bombou my jsme to možná mohli ukončit. Myslím si, že určitě. Myslím si, že náš nápad, že první epizoda bude mít 30-40 minut, jsme těžce přestřelili. Myslím, že jsme v tuhle chvíli tak na hodině 10, hodině a půl možná, něco takového. Ale jo, myslím si, že bavili jsme se, tak doufáme určitě, že jste se bavili i vy, dozvěděli něco novýho třeba.
Určitě se můžete těšit na další díl, kde budeme rozebírat například nominace na Oscary. A naše očekávané filmy na tenhle rok? Jo. Uvidíme čím začneme, uvidíme, Jo. na co se přesuneme. Určitě bychom vám ale chtěli oba dát jedno doporučení na film po této epizodě. My vlastně chceme epizody plus minus vydávat třeba jednu za týden, takže vlastně můžu říct i film na tenhle týden, co byste si mohli pustit. Za mě je to velice kontroverzní Spider-Man 3, protože potřebuji dostat víc lidí na moji stranu. Okay. Takže chci, aby si viděli, že to vážně není tak dobrý. OK. Za mě já bych chtěl dát takovej low-key doporučení. Neznám moc nikoho, kdo by to viděl. Týpek chce být níž. Jmenuje se to Sirat. Byl jsem na tom v kině, v kino Aero. A je to skvělý. Je to vlastně za Španělsko kandidát na Oscary, který se dostal i do té finální nominace. Je to fakt skvělý film, audiovizuálně, protože doporučuji i ten soundtrack. Já jsem si předobjednal vinyl soundtrack, nějaký limitovaný, to je pod 1000 kusů, nevím teďka přesně, já myslím, že pod 1000 kusů. Nevím teda, kdy mi dojde, ale puste si určitě jak film, tak i následně někde třeba na streamovacích službách soundtrack. Doporučuji hlavně si o tom filmu nic nezjišťovat a rovnou se ho pustit. Jo. To stejný Spider-Man 3, ale už jste slyšeli něco o tom. Děkujeme moc za poslouchání. Ještě jednou chceme poděkovat Magenta Centru za prostor pro podcast a budeme se těšit na příští epizodu.